uctivě. Děkuji uctivě, dámy a pánové. Dobrý večer. Děkuji uctivě. Děkuji, dobrý večer. Dámy a pánové, mám pro vás vynikající zprávu. V sobotu 18. února má Miloš Forman narozeniny. Milošovi Formanovi bude přát celý svět a v New Yorku, v Lincolnově centru, to je největší kulturní sál. Celý svět, je to světový režisér, já ho obdivuji bezmezně a taky miluji jako svého přítele i celou jeho rodinu. Takže Miloši všechno nejlepší, ale protože Miloše trochu znám, tak vím, že on je velmi empatický a má rád, když z toho mají taky něco lidi. A tak tenhle výborný dort, který udělala, který je z kafe, kafe, to, kdo je v Praze, tak ví, o co jde, bych vám rád jménem Miloše Formana nabídnul. První, čím musím začít, je zhasnout těch pár svíček. Tím bychom začali. A teďko, dámy a pánové, abyste mohli opravdu všichni ochutnat, potřebuju dvě, tři asistentky. Dámy, pojďte, prosím, neváhejte. Pojďte, dámy, pojďte, pojďte mě pomoct, potřebuju asistentky. Tady taky, pojďte, pojďte pěkně, protože já bych byl rád, ale ne já, hlavně Miloš, když budete moct taky ochutnat. A teďko prostě já takhle ukrojím kousek, tadyhle to takhle vyndejte, tak, to dejte na to. Dámy, můžete dělat společně, já vám ukážu, co s tím budeme dělat následně, protože tady máme takhle ubrousky a tady máme lžičky. A takhle naděláme pár těch kousků a já takhle půjdu nabídnout, vemte si, prosím. Děkuji. Tady si vemte lžičku, prosím. Tady máte ubrousek, jenom jeden, jo, nemáme jich tolik. Teď to ochutnejte, schválně. No ne, pořádně si naberte, jako. No, naberte si, vypršíte tak malý sousta. Se stydíte nebo co? No a teďko za tu porci můžete popřát Milošovi Formanovi. Já vám na to dám tadyhle mikrofon. Tak. Tak Miloši, všechno nejlepší. Se znáte nějak, že mu tykáte? No já se ptám jenom. Tak je to národní poklad, ne? Je to národní poklad, to je pravda, ten se Miloši, všechno nejlepší k narozeninám, výborný dort a na zdraví. Krásně, děkujeme, tak. A jedeme. Tak. A teďko, prosím vás, mě to takhle můžete rozdělit. Mě to můžete rozdělit, no tohle dejte na dva, to s tímhle. No, vystačíme, vystačíme. A já potřeba, aby byste chodili taky, já půjdu normálně mezi lidi, aby taky potom. Takže vemte další, já půjdu třeba semhle. Prosím vás, kdo si dá dort první? Dostanete všichni, ale máme ho hodně. Jako taky, protože na tomhle se... Tak, prosím. Tak, prosím. Prosím, ochutnejte. Tady máte ubrousek. Ubrousek mám pro vás jenom jeden, nevadí vám. Ne, dva, ne, jeden. Tak, prosím. Tak, teď si dejte sousto. Vy taky, prosím, ochutnejte. A když budete spokojená, popřejeme. Miloš, je fantastický jako tvůj výtvor filmový. No, výborně. Výborný. Výborně. A vy, madam? Já taky přeju všechno nejlepší k narozeninám a pořádný mejdan. Pořádný mejdan. Oslaví. Počkejte, kde myslíte? Ať to pořádně mejdan oslaví, jsem New Yorku. Jo, takhle, on to oslaví. No jo, to on oslaví, dobře. Tak, ochutnejte, dámy. Nepořádný sousto si vemte tohleto. Příštípkaření, no dobrý. Že jo? No tak, no to promiňte. Tak, můžu teda, jo? No, přejte. Tak Miloši, hodně štěstí, hlavně zdraví a pořádnou opici na druhý den. No, tak prosím, a vy? Tak dort je teda výborný. Dort je výborný? Ano. A přeju Milošovi taky všechno nejlepší, samozřejmě. Hodně no, zdraví. Dobře, děkujeme. Tak a teďko, dámy, vás poprosím, jestli byste se s tím nerozešli vy. Teda vy jste si už vzali? Ne, tak to si nechte pro sebe, ať taky něco máte. Taky. A my tohle to s tím odjedeme stranou. Miloši.
Spadla svíčka. Miloši, opravdu všechno nejlepší.